Dámy a pánové, je to tady. Možná víte, že město Dvůrkálové nad Labem v loňském roce vyhlásilo architektonickou soutěž na budoucí podobu revitalizované Majerovy továrny. Do soutěže přišlo 11 návrhů a vy si je všechny můžete v týdnu od 7. do 13. února prohlédnout přímo tady v areálu bývalé Majerovy továrny, včetně vítězného návrhu.